Příjemné dnes opravdu horké letní nedělní poledne vám všem. Všechny vás co nejsrdečněji vítám u sledování diskusního pořadu televize Nova 7 čili 7 dní. Všichni se asi shodneme na tom, že jedním z největších nešvarů dnešní politiky je přílišná ideologizace. Politici se vzájemně nálepkují ideologickými přívlastky, o nichž nikdo neví, co přesně znamenají. Novináři zkoumají, kdo je a kdo ještě není dost pravicový, aniž by se někdo obtěžoval vysvětlit, co se za těmito pojmy skrývá. Tento týden přinesl další kolo ideologického klání. To, když ODA přišla s obhajobou liberalismu. Debata, která potom následovala, nicméně odhalila dva odlišné koncepty spravování věcí veřejných, které se spolu sváří ve všech demokraciích. Velmi zjednodušeně řečeno, jeden upřednostňuje svobodu jednotlivce a jeho odpovědnost za svůj život před kolektivní solidaritou, druhý upřednostňuje stát jako garanta společné jistoty před individuálními svobodami. Protože i v naší společnosti se v této době rozhoduje o tom, kterou z těchto cest se vydáme, pokusíme se na tyto dva pohledy proti sobě postavit, ovšem na konkrétních případech. Liberální pohled na svět dnes v našem studiu bude zastupovat předseda poslaneckého klubu ODA, místopředseda rozpočtového výboru Ivan Mašek. Dobrý den. Hezké poledne. Sociální, pro někoho socialistický koncept, místopředseda rozpočtového výboru, poslanec za sociální demokracii Michal Kraus. Dobrý den. Dobrý den. Těmi konkrétními případy bude sociální systém, výše našich daní i ceny energií. A na závěr se dotkneme jednoho trošku politicky, lidsky zajímavého tématu, a to je účast bývalých politiků, členů vlády v soukromých společnostech. Událostí je tedy řada, pojďme na věc. Revidovaná prognóza, kterou Český statistický úřad zpracoval na žádost vlády, potvrdila, že zpomalení růstu ekonomiky na přelomu loňského a letošního roku bylo způsobeno převážně dočasnými vlivy. Místopředseda statistického úřadu však upozornil, že statistici nemají k dispozici jiné údaje než veřejnost, protože centrální banka tají své informace a záměry. Prognóza tedy podle jeho názoru nemůže překonat stav informací, které má k dispozici. Takže pánové, souhlasíte s tou prognózou, řekněme v těch hrubých rysech, aby jsme nezabíhali do podrobností, nebo je podle vás příliš optimistická, nebo zase příliš pesimistická? No já začnu tedy. Já se domnívám, že ta prognóza je poměrně optimistická. Ona vychází z čísel z prvního čtvrtletí, která nevypadají tak špatně, jak se zpočátku zdálo. Hrubý domácí produkt vzrostl za tu dobu o 1,5%, takže se zdá, že se nedá hovořit o nějaké krizi, o poklesu hrubého domácího produktu, ale o zpomalení růstu. Na druhé straně v této chvíli je velmi obtížné stanovit nějakou prognózu dopředu, protože ta prognóza je obtížná stanovit pro politiky, protože ani vláda, ani parlament nemůže mnohé věci, na kterých to závisí, rozhodovat, a rozhoduje skutečně centrální banka. Já se spolu s řadou odborníků domnívám, že ta prognóza je poměrně optimistická. Chcete říct, že výsledek podle vašeho odhadu bude horší? Já se domnívám, že třeba odhadovat, že v letošním roce vzroste hospodářský hrubý domácí produkt o 3%, je příliš vysoký odhad. Bude to zřejmě pod 2%, ale i tak to bude slušný výsledek, pokud nedojde k poklesu. Pane poslanče? No já bych především chtěl vyjádřit určité potěšení nad tím, že i statistický úřad začal pracovat přesněji, že začal vlastně i revidovat některé takové ty příliš optimistické propočty z minula, že tedy započítal i věci, které v minulosti se neuváděly, což na jedné straně nás přibližuje k státům Evropské unie, umožňuje srovnávání s čísly Evropské unie, na druhé straně dává určitou záruku, že ta čísla, která dnes máme, jsou opravdu přesnější, než byla v minulosti. Za druhé, já bych chtěl říct především, že my musíme ta čísla srovnávat na jedné straně s uplynulými roky, na druhé straně ale také právě s tou Evropou nebo s těmi státy Evropské unie, do které vlastně chceme směřovat. Protože i ten nejoptimističtější názor, že tedy v letošním roce dosáhne růst HDP zhruba 3%, neznamená nic jiného, že na konci roku 1997 z hlediska objemu hrubého domácího produktu budeme stále ještě zhruba 3,5% pod objemem hrubého domácího produktu v roce 1990. Na druhé straně to znamená také to, že při přepočtu hrubého domácího produktu na hlavu bychom v tom přesněném výpočtu měli dosáhnout zhruba
$11,000, což znamená zhruba 57% průměru Evropské unie. Dobře, ale pan poslanec Mašek říká, že to je mírně optimistické, že očekává trošku horší výsledek. Jaký očekáváte vy? Zkuste. Já bych v tomto plně souhlasil, protože skutečně ta prognóza, která se blíží někde hranici 3%, je skutečně velmi optimistická a spíše podle mého bude oscilovat někde kolem těch 2%, což ale především je potřeba zdůraznit, se tomu tedy sice říká růst, ale v podstatě hodnocení pohybu hrubého domácího produktu kolem plus minus 2% je především označován stagnací. A především zase je znova potřeba zdůraznit, že státy Evropské unie vykazují větší růst vlastně než máme my a ve své podstatě to znamená další zaostávání za těmito státy, čili z tohle hlediska je to... Dobře, čili v tom hodnocení té zprávy se shodnete? Pan poslanec Kraus tady nemá pravdu, státy Evropské unie i OECD ve své většině vykazují přibližně takový hospodářský růst, jako předpovídá statistický úřad. Tady jde ale o jinou věc, tady jde o to, že my se nemůžeme s těmito státy srovnávat. Protože i kdybychom dosahovali stejného růstu jako oni, tak se vlastně v absolutních číslech vzdalujeme neustále, jak v hospodářské úrovni, tak v životní úrovni obyvatel. Chtěli říct, že ta výchozí pozice je mnohem nižší? Je horší, o tom hovořil pan poslanec. Čili my se musíme snažit dosahovat růstu minimálně dvojnásobného, než mají tyto země, čili alespoň 6-7% je ten kýžený růst. O tom také budeme hovořit, jak takový růst nastartovat. Já plně souhlasím, protože to skutečně tak je, jsem hovořil o tom, že tyto státy mají větší růst, já jsem měl na mysli právě ta absolutní čísla. Pánové, je v této zemi ekonomická krize? To je jedna z věcí, o které se stále debatuje. No, především je potřeba říct, znova to tedy zdůraznit, že po 7 letech ekonomické transformace se stále vlastně pohybujeme v číslech, které jsou pod vlastně výchozími čísly. To znamená, že za 7 let se nepovedlo nastartovat ekonomiku. Je tady stále ekonomický růst, chceme ho nazvat tak malý, že vlastně způsobuje nikoli v přibližování se státem Evropské unie, ale stagnaci. Je tady mnoho faktů, které vedly k tomu, že vlastně koruna musela jít do plovoucího kurzu, byla ohrožena. Je tady mnoho signálů o tom, že vláda musí dělat škrty, které ve své podstatě jsou nejenom nepopulární, ale v mnohém případě zasáhnou i kapsy nejenom tedy daňových poplatníků, ale v podstatě i kasy průmyslových podniků, firem, které se zabývají investiční činností. Či to všechno jsou podle mého ukazatele, které svědčí o tom, že ekonomika není v pořádku a není-li ekonomika v pořádku a neroste-li, je možné podle mého to nazvat krizi. Pane poslanče? Já myslím, že nejde o hospodářskou krizi v pravém slova smyslu, tedy v tom smyslu, že by klesala výroba, že by klesal hrubý domácí produkt, že by se zhoršovala životní úroveň, tak tomu prostě není. Jde o to, že se ten růst zpomalil, že se ukázalo, že transformace, tak jak byla dosud prováděna, nepostačuje k tomu, aby zajistila ten vysoký hospodářský růst, který by umožňoval přibližovat se zemím Evropské unie, zemím Západu, tak, jak bychom chtěli. V tom je ten problém, v tom je to spíše tedy krize jakési důvěry, než vlastní krize ekonomická. Ale my skutečně musíme prostě ty naše možnosti poměřovat s tím, co chceme, tedy s tím, jak se chceme a komu se chceme přibližovat. A z tohoto hlediska se prostě jedná o růst nedostatečný a ukazuje se, že transformace zatím neprobíhala tak, aby zajistila růst, který by byl dostatečný, jak z hlediska toho, co žádá naše hospodářství, tak z hlediska požadavků obyvatel na růst životní úrovně. Jenom jednu větu, nemohu souhlasit s tím, že by nedocházelo k poklesu životní úrovně. I premiér Klaus prohlásil, že počítá s tím, že reálné mzdy budou klesat. Já si myslím, že to je právě jeden z ukazatelů poklesu životní úrovně vzhledem k zvyšování nákladů, deregulací nájemného, cen energií a některým dalším věcem. Je možné očekávat skutečně pokles reálné úrovně mzdy, což mimo jiné znamená i pokles životní úrovně. A to je jeden ze znaků hospodářské krize. No, není to není samozřejmě pravda, protože podle všech ukazatelů i podle těch výpočtů statistického úřadu prostě mzdy v minulých letech rostly rychleji, než rostla inflace, což znamená, že rostla reálná mzda, tedy ten skutečný příjem občana prostě se zlepšoval a lidé se mohli koupit víc za své peníze, než před pár lety. To tak je. Pánové, v tom hodnocení jste se více méně plus minus shodli. Zkuste říct velmi stručně, prosím, ty základní koncept, který máte na řešení těch problémů ekonomiky. To je úplně nejdůležitější. Řekněme 3 nejdůležitější věci, které je nutné učinit. No, je nutné, aby se vláda poučila z těch chyb, které se v minulosti provedly,
a které právě vedly k tomu, že ten růst není dostatečný, že se ten růst vlastně zpomalil velmi výrazně a že se projevily některé další negativní ekonomické ukazatele, včetně potom následného útoku na korunu na měnu. Z tohoto hlediska já si myslím, že důležité jsou ty věci. Za prvé, urychlit a dokončit urychleně privatizaci. A to i těch velkých podniků, bank, dokončit privatizaci v těžebním průmyslu a v dalších oblastech. Za druhé, je potřeba trvat na vytvoření tvrdého hospodářského prostředí. Nelze prostě, aby stát dále podporoval neschopné podniky, a to ať buď přímými dotacemi, nebo jinými nepřímými způsoby, nebo je ochraňoval před pádem do konkurzu a podobně. A další věc je třeba provádět prostě veškerá opatření, která mohou startovat ten vyšší ekonomický růst. Ta opatření jsou i taková, jako je snižování daňové zátěže, jako je snižování byrokratické zátěže u podnikatelů a podobně. To je asi ten základ. Základní, tak. Takže prosím bych vás stejně o základní strategii. Já si myslím, že o snižování daní ještě budeme hovořit. O tom budeme mluvit, ano. To bych teď nechtěl nějak podrobně rozebírat. Já si především myslím, že zabezpečení ekonomického růstu znamená oživení ekonomiky, oživení poptávky, znamená to především... znamená to především, aby vláda konečně přestala odmítat takové věci, jako je otázka proexportní politiky, otázka průmyslové politiky, otázka energetické politiky. To znamená věci, které z hlediska dlouhodobé strategie je potřeba připravovat i na úrovni státu. Já například nesouhlasím s tezí, že urychlená privatizace v současném prostředí, v současné legislativě, v současném zamotaném klubku vlastnických poměrů mezi bankami, investičními fondy, podniky je tím lékem. Podle mého je skutečně potřeba léčit zejména otázku schodku platební obchodní bilance. Tady pochopitelně je to ten návrh, který možná je diskutabilní podle mého, ale je právě jedním z těch zdrojů, které by mohly přinést zdroje do ekonomiky, zavedení dovozní přirážky na luxusní zboží, které by získalo prakticky, řekl bych, velmi rychle a velmi účinně 20 až 30 miliard do státního rozpočtu, které by mohly být dále použity na rozvoj investiční činnosti, například na startování bytové výstavby, které by dále přineslo urychlení dalších subdodavatelských podnikatelských subjektů. Domnívám se, že zcela určitě je potřeba vlastně dosáhnout daleko větší efektivity výběru daní. Vlastně už dlouho se diskutuje o takových institucích, jak je otázka finanční prokuratury, finanční policie. Souvisí to i s legislativními kroky a řekl bych daleko s vyšší efektivitou. Ale rozuměli tomu dobře, lišíte se v tom, že vy byste požádal větší míru přerozdělování peněz ze státního rozpočtu, to znamená, zajímá vás to, jak ty peníze dostat, jak dostat co nejvíc peněz do státního rozpočtu a pak je rozdělit, když to pan poslanec na to jde trošku obráceně. No, já si myslím, že ten hlavní rozdíl je v tom, že zatímco současná vláda hledá lék ve škrtech, a to bych řekl dokonce ve škrtech investiční činnosti, očekává od toho, že vlastně to pomůže k oživení ekonomiky, my naopak hledáme cestu k získávání zdrojů, které podle našeho jsou na stole, jak se říká, ale nejsou dostatečně využívány tím směrem. S tím, že v jednom bych souhlasil, je to skutečně otázka i určité optimalizace byrokratické zátěže a věci, které s tím souvisí. Tady je potřeba si říct, že jste měl pravdu, pane redaktore. Pokud by se zavedla dovozní přirážka a je otázka, co to je takzvané luxusní zboží v pojetí sociální demokracie, protože chtěli by získat tímto zavedení 20-30 miliard v návrhu takzvaného antibalíčku dokonce 40 miliard. Tak to nemůže jít o žádné luxusní zboží, protože za tolik peněz prostě tady lidé luxusní zboží nenakupují a nenakupovali by při té dovozní přirážce. Znamená to, že se prostě zdražilo zboží, jak z dovozu, tak domácí, a těch 20 nebo 40 miliard by přišlo do státního rozpočtu, kde by ho potom sociální demokracie chtěla jaksi rozdělovat sama tam, kam si ona myslí, že je správně. My se domníváme, že to je špatný přístup a že je naopak potřeba nechávat ty peníze těm podnikatelským subjektům v těch místech, kde podnikají. Oni už nejlépe vědí, kam investovat a jak si zvyšovat svoji produkci. Samozřejmě to by bylo ideální za předpokladu, že by ti podnikatelé takovéto možnosti měli. V současné době se nejeví situace taková, že by podnikatelské subjekty se mohly rozhodovat i při snižování daní o tom, kde a jak budou investovat. Ale to si myslím, že je skutečně věc dalšího tématu, protože já bych nechtěl zabíhat do toho. To je třeba jim umožnit samozřejmě,
zároveň s tím, ale není lékem dát více peněz do státního rozpočtu a státními úředníky rozhodovat, kam půjdou. Dobře, pánové, jsme se dotkli toho základního konceptu, pojďme se podívat na ty jednotlivé věci. Začínáme událostí z pondělka. Předsedové koaličních stran akceptovali návrh předsedy ODA Michala Žantovského na zásadní reformu sociálního systému. Podle tohoto návrhu by se vyplácení některých sociálních dávek mělo nahradit daňovými úlevami. Například místo přídavků na děti by fungovala určitá daňová úleva. S tímto návrhem však nesouhlasí ministr práce a sociálních věcí Jindřich Vodička. Takže pánové, přídavky na děti mají být zachovány jako sociální dávka nebo úleva na daních, jak navrhuje ODA. Zkusme začít u vás. No já, ve mně to prohlášení samozřejmě vyvolalo úsměv na těch, protože byla to právě sociální demokracie, která ještě před zavedením současného systému sociální podpory právě plošné vyplácení přídavku na děti považovala za jedno ze zásadních opatření, které by nemělo být rušeno. Bohužel byli to i poslanci ODA, kteří umožnili, aby tento princip byl zrušen. Byli to právě poslanci sociální demokracie, kteří v uplynulých 2-3 letech opakovaně upozorňovali na to, že je potřeba řešit spíše než složitou administrativní cestou vyplácení sociálních dávek, které na jedné straně zdražilo vlastně celý ten systém. Znamenalo to 3,5 tisíce nových pracovních míst, znamenalo to původní náklady ve výši zhruba 4 miliardy korun, zavést systém, který by umožnil formu odpočítatelných položek nebo chcete-li daňových úlev právě vyplácení některých těch dávek. Čili tady se dá říct, že pan Žantovský jakoby sociální demokracii mluvil z duše a je jenom škoda, že to byla právě ODA, která spolu zavinila, bych tak řekl, to, že existuje současný systém, který, jak se ukazuje, je nákladný, je nevýhodný, je pro občany obtížný, protože pro ně znamená mnoho hodin stání na různých úřadech a ve své podstatě je možné skutečně to vyplácení dávek řešit daleko lépe. Dobře, tak co na to ODA? No, my jsme se nepoučili samozřejmě u sociální demokracie a je zvláštní, že sociální demokracie, pokud má tyto myšlenky, tak je neprosazovala nikdy v parlamentu, protože ten problém je právě v tom, že sociální demokracie prosazuje, aby například ty příspěvky na děti prostě pobírala nějaká část občanů a to právě znamená ten problém, že obvykle je to větší část, tedy abych přesně řekl, než prosazuje vládní koalice, čili jaksi větší násobek životního minima. Ale to právě přináší ty problémy prostě s těmi úředníky a s kontrolováním těch dávek a podobně. Tady si musíme říct, že podle našeho názoru prostě přídavek na děti není a nemá být sociální dávkou, to je ten problém. Tady prostě to je dávka zcela jiná a nemá patřit právě do sociální podpory. V současné chvíli je situace taková, že existují vlastně dva způsoby podpory. Protože existují odpočítatelné položky od daňového základu na jedno dítě, stejně jako na manželku domácnosti a podobně. A kromě toho existuje ta sociální dávka, dávka sociální podpory, do určitého násobku životního minima prostě ta rodina pobírá na děti přídavek, který je odstupňován. To druhé je pro nás špatně, protože stát tuto věc nemá mít zařazenou mezi sociálními dávkami. Pokud se stát rozhoduje, že chce i jaksi finančními úlevami podporovat to, aby lidé měli děti, pak to má činit právě daňovými úlevami, protože to je správně. Stát nemá podporovat, aby děti měly pouze chudé rodiny. Stát má podporovat, aby děti měly všechny rodiny, jestli je to chce činit. A to se správně dělá těmi daňovými úlevami. Jiná věc je, že rodinám jaksi chudým s více dětmi má být poskytnuta potom jiná sociální dávka, která ale nezávisí na počtu dětí, ale na příjmu té rodiny ve vztahu k jejímu počtu. Co řeknete na tu námitku, že je to návrat plošnému, jaké musím plošné zvýhodnění? V současné době prostě plošně je tato úleva na daních poskytována každému, kdo daně platí. Kdo platí daň z příjmu, má možnost si odečíst tyto odpočítatelné položky. Ale kromě toho ještě je vyplácena tato dávka jiná. Čili správné by bylo, aby ty peníze, které jdou na tu jinou dávku, na přídavky na děti, byly zařazeny nebo započteny, prostě o to byla zvýšena ta odpočítatelná položka, to by působilo pro všechny. A kromě toho část těch peněz by byla použita pro ty rodiny, které skutečně nedosahují dostatečně velkého příjmu, čili byla by to dávka určité sociální pomoci a nikoli podpory.
To by byl správný systém. Já v tomto případě mě nezbývá než souhlasit. A protože pokud pan kolega Mašek hovoří o tom, že sociální demokracie tyto věci před těmi 2-3 lety v parlamentu neprosazovala, buď projevuje špatnou paměť, nebo možná v té chvíli v parlamentu nebyl, ale já si myslím, že i mnoho novinových článků, polemik na toto téma zaznělo a veřejnost se měla možnost seznámit s tím, že to, co dneska říká pan kolega Mašek, pojďme do současnosti. Máte pocit, že současný sociální systém je dobrý ve smyslu, tedy motivuje dostatečně občana nebo ne? Já se obávám, že současný sociální systém není dobrý, protože na jedné straně umožňuje vyplácet příliš velké sociální dávky těm, kteří si je nezaslouží v některých případech. Na druhé straně, a už jsem to tady říkal, hovoří nebo vlastně nutí občana k tomu, aby získal dávku stát dlouhé hodiny na orgánech sociální správy. Kromě toho, z třetího hlediska tedy je tady zase naopak velká skupina občanů, kteří sice dostávají sociální dávky, ale naprosto nedostatečné. Já bych řekl jeden konkrétní příklad, abychom meteoritizovali. Bylo u mě mnoho lidí, kteří se vlastně, nebo mě upozornili na jeden takový specifický argument. V podstatě existují rodiny, které mají samozřejmě zdravotně postižené děti, třeba týká se to nohou a tak dál. Mají nárok na určitý příspěvek na zakoupení ortopedických bot. Ten je 2000 korun ročně. Ovšem, jedny ortopedické boty stojí 4000 a u dětí, kterým noha roste, ta rodina potřebuje kupovat ty boty nejméně 3x ročně. Čili to jsou případy, kde skutečně ten systém je naprosto nelogický, nevyhovuje, neplní svou funkci. A především, a to já znovu vám potřebuji zdůraznit, protože to bylo skutečně jádro polemiky v tom minulém období, kdy se rozhodovalo o tomto systému. Tento systém je administrativně příliš náročný, byrokraticky zbytnělý a příliš drahý. Tak. Já tady mohu z mnoho věcí souhlasit, ale problém je v tom, že ten systém, který máme, je lepší než ten, který jsme měli předtím. Tedy ta reforma, která byla provedena, umožnila, že ten systém je adresnější, je v některých věcech jaksi administrativně náročnější, ale je lepší. To je potřeba říci. Není tak dobrý, jak by měl být. Ten systém je zaprvé příliš drahý, je jaksi takový, že náš stát v té situaci, v jaké je, a při těch vývoje, které má, prostě na ten systém nemá víceméně. To za prvé. A za druhé, ten systém skutečně poskytuje některé dávky, několika desítek nebo set korun rodinám, které to fakticky nepotřebují, kterým to nezvýší žádným způsobem životní úroveň. A za to jiným, nejsou to jen tyto příklady, které byly uvedeny, prostě neposkytuje dostatečnou dávku, aby ta rodina prostě mohla slušně žít. Takže v tom je třeba ten systém jaksi upravit, v tom je třeba ten systém změnit. Musí být opravdu adresní a musí být vázaný i na řadu ukazatelů, na které vázáno zatím není. Například dávky na bydlení, dneska máme vlastně dva druhy těchto příspěvků, jsou poskytovány prostě řadě rodin, kde to nemá žádný význam, a dokonce i takovým lidem, kteří bydlí sice v bytě s regulovaným nájemním, pobírají tyto přídavky, ale sami vlastní jiné nemovitosti a ten systém tomu vůbec nebrání. A to je naprosto absurdní a tohle to je prostě třeba řešit jinak. Či nemá smysl poskytovat při zdražení nájemného někomu dávku 200 nebo 300 korun, která mu nepomůže, má-li on příjem, já nevím, 15-20 tisíc, ale má smysl poskytovat ty dávky těm lidem, kteří je opravdu potřebují. Čili je třeba ten systém změnit tak, aby byla určená jakási hranice, kdy rodina má nějaký příjem a určité procento z něj prostě je možno, aby vydávala na věci, které se týkají bydlení. To se týká energie a dalších věcí. A pokud to procento, které vydává na tyto věci, má-li také bydlení přiměřené samozřejmě, přesahuje, řekněme, 30%, tak by stát měl zcela tuto částku doplatit. A ostatním, u kterých to nepřesahuje, by neměl doplatit nic. To je ten problém, že ten systém je třeba změnit tímto způsobem. A problém v tom, o čem hovoří kolega Kraus, který zde vlastně přizvukuje tomu, že tato změna je potřeba, je v tom, že zase sociální demokracie se nikdy v parlamentu nechová tak, aby k této změně došlo. Ona se naopak chová tak, že se snaží udržovat ty dávky a ty koeficienty co nejvyšší. Čili brání vlastně ve své praktické činnosti parlamentu, brání každé takové změně. A dneska bohužel síla sociální demokracie není nevýznamná v tom parlamentu. No, co já si myslím, že to je takové nevinné až teření, ale faktem je, že v parlamentu
tyto návrhy nebyly předkládány tak, aby se o nich mohlo věcně jednat, protože fakt, že byl zpochybněn současný systém vyplácení sociálních dávek, je novum, které vzešlo vlastně z porady koaličních ministrů nebo zástupců koaličních stran teprve tento týden, a teprve tento týden vzešel za vážný signál od koaličních stran, že tento sociální systém je... Dobře, ale chcete tedy říct, že v budoucnosti podpoříte třeba snížení těch koeficientů? Já si myslím, že nejde o snižování koeficientů, jde skutečně o nastartování takového sociálního systému, který, jak už jsme tady říkali, nebude administrativně náročný, nebude drahý a tak dále, ale současně umožní vyplácení dostatečných dávek těm lidem, kteří je skutečně potřebují, což mimo jiné znamená, podle mého, zase to tady už dneska padlo, i zvýraznit ten systém těch odpočtatelných položek, a to je jedna z věcí, kterou sociální demokracie jednoznačně prosazovala, a pokud dneska parlamentu navrhovala nějaké dílčí úpravy, pak se dotýkali toho, že se snažil alespoň kosmeticky vylepšit, co je, protože zásadní novela, která se zatím cesta nebyla, a prakticky přes, pokud dneska existuje určitý názor na koaličních stran, že je potřeba změnit, tak samozřejmě v tomto směru sociální demokracie zcela určitě bude úsilí vládních stran podporovat. Já si rád počkám, teď je třeba v parlamentu můj návrh na zvýšení jedné odpočítatelné položky u těch manželek domácnosti, což jsou zejména rodiny s malými dětmi. Já jsem velmi zvědav, jestli to sociální demokracie podpoří. Mě zatím udivuje ta dojemná schoda, téměř. Já si myslím, že je to způsobeno tím, že ODA skutečně jak si možná daleko dříve než ostatní koaliční strany prohlédla a začala v podstatě se reflektovat ve své politice to, co jsme minulá léta kritizovali, a to, co dělala jinak a řekl bych opačně než dnes. Já si myslím, že ty naše návrhy, a to se dá zřetelně prokázat, vychází z našich volebních programů z let 90, 92, 96, takže možná, že to je sociální demokracie, která se posouvá doprava, alespoň v té retorice, ale já tomu nevěřím, protože ve skutečné politice v parlamentu to zatím nevidím. Tak pánové, uvidíme, jak se to bude odvíjet dál v dalších tématech. Pojďme se na to podívat. Politická rada ODA odmítá názor, že liberální politika v České republice selhala, protože taková tvrzení ODA považuje za skrytý útok proti vidovité svobodě. Představitelé ODA upozorňují, že proti takovým názorům budou vystupovat vždy velmi razantně, ať už zaznívají ze strany opozice nebo z koaličního tábora. ODA tak reagovala na tvrzení předsedy KDU ČSL Josefa Luxe, podle kterého nemá liberalismus ve středoevropském prostoru šanci. Takže pánové, pramení naše současné ekonomické potíže z toho, že jsme příliš liberální, příliš jsme se otevřeli světu, je to všechno příliš volné, nebo naopak, nebyli jsme dost liberální a ta ekonomika se proto nerozhýbala? No, já si myslím především, že problém je v tom, co jste vlastně říkal na začátku ve svém úvodním slově, že v této republice se až příliš oháníme všemi možnými izmy a charakterizováním, nálepkováním, a ve své podstatě mnoho lidí a tím možná i mnoho politiků vlastně nechápe význam toho, co vlastně je či není ten či onen izmus, protože faktem je, že dosavadní politika vládní koalice byla vydávána za jakýsi vzor liberalismu, dokonce se vžila i určitá takový jako axiom, že liberalismus rovná se pravicová politika, což také úplně není pravda, protože existují i levicoví liberálové, a to jsou anarchisté samozřejmě. Je fakt, že v některých případech to, co tady bylo v minulých letech, jak si připomínalo určitou tržní anarchii, ale já si myslím, že skutečně tady není možné vést debatu o tom, co ten či onen izmus znamená. Spíš Ne, bavme se o té ekonomické rovině a tak dále, a možná pro zjednodušení začneme u toho vztahu k tomu světu. To znamená, byli jsme příliš liberální ve vztahu ke světu, příliš jsme se otevřeli, nebo ne? Já si myslím, že v mnoha aspektech je možné říct, že ano. Byla to třeba i taková ta tvrzení shodou okolností některých dneska vlastně už bývalých představitelů ODA, že je potřeba, aby ekonomové utekli před právníky, protože právníci příliš svazují ekonomickou reformu. Dnes se ukazuje, že naopak právě daleko lepší, přísnější legislativní normy by nás uchránily dopadu, které dneska máme. Myslím si, že i takovéto přílišné otevření české ekonomiky zahraničním trhům bez některých ochranářských opatření, která jsou zcela běžná i dnes u daleko vyspělejších ekonomik v Evropě, znamenalo mnohé problémy, které se posléze projevily třeba právě i v tom velmi dramatickém schodku platební obchodní bilance a tak dále. Čili podle vás jsme se příliš otevřeli? V každém případě chci říct, že zde byly rysy, které ukazují, že jsme se příliš otevřeli.
že skutečně ta určitá, řekl bych, opatrnost v některých těchto aspektech by nezpůsobila ty příčiny, které dneska označujeme jako určitou ekonomickou krizi. Tak co na to? No, já mám názor právě opačný v této věci. Jednak chci říct, že já jsem velmi přivítal toto prohlášení, jsem člen politické rady ODA, která ho připravila. To prohlášení určitým způsobem navazuje na prohlášení pravé frakce, které bylo vydáno na konci dubna loňského roku. Zdůrazňuje ty věci, které ODA má dlouho ve volebním programu. A pokud se tam hovoří o liberalismu, tak je třeba si uvědomit, že se jedná o liberalismus ekonomický. A to ještě jaksi tradiční. Takže tady my jsme odmítli tu věc, že jestliže KDU Česká jako člen vládní koalice v průběhu té transformace vlastně spolu s ostatními se podílel na tom, že ten liberální ekonomický model, teď upozorňuji ekonomický model, vlastně nemohl začít správně fungovat. A to jednak proto, že nebyla pevně stanovena pravidla, protože ten klasický liberalismus vůbec neznamená, že nejsou stanovena pravidla. Naopak znamená, že stát stanoví pevný rámec, pevná pravidla a vymáhá jejich dodržování, a to velmi tvrdě. A v tomto prostoru potom je možno se volně pohybovat. To se tady bohužel jaksi nedělo. A tomu, že se to nedělo, nelze říkat liberalismus, to potom je skutečně jakási anarchie a to je špatně. Čili to, že tento model byl touto věcí a potom ještě dalšími věcmi, jako ustupováním odborům například, ustupováním ale i ministru zemědělství v té věci, co se má dotovat, co se dotovat nemá, tak se byl posunut prostě od skutečného liberalismu a neumožnil tedy v té realitě ukázat, že takový ekonomický model prostě funguje a že vede k vysokému hospodářskému růstu. A jestliže teďko někdo místo těch chyb, místo těch deformací tohoto systému, které mu neumožnili fungovat, napadá ten systém sám, tak to považujeme za nebezpečí, protože vlastně jiný koncept, ekonomicky jiný koncept vlastně tady neexistuje, kromě konceptů, které jsou prostě vázány na vysokém přerozdělování státem, na vysokých zásazích státu. A to už jsou modely jaksi sociálně demokratické až socialistické v té chvíli. Žádné jiné modely vlastně neexistují. Takže toto kritizuje naše prohlášení. Jak je to s tou otevřeností světu? To je jedna z věcí, kterou jak sociální demokracie, tak pan Lux kritizuje. U té otevřenosti světu si musíme uvědomit jaksi vždycky tu druhou stránku mince. Jestliže my se uzavřeme světu, nebo těm zemím, ke kterým chceme směřovat, zemím Evropské unie, z hlediska obchodu, z hlediska jejich vývozu k nám, no tak pravděpodobně oni také budou podnikat odvetná opatření pro náš vývoz. To je pochopitelné. Oni se to prostě nenechají líbit. Jejich síla je podstatně větší a my ten trh potřebujeme, ten trh je podstatně větší. Čili my nemůžeme si dovolit jednostranně omezovat ten obchod, protože by došlo k omezení našeho vývozu a tam bychom se dostali do ještě větších problémů, než který dneska jsme. Čili my se musíme snažit udržet ten obchod pokud možno otevřený, například v této chvíli půjde o to zrušit dovozní depozita, nikoli zavádět tak dovozní přirážku, ale zrušit dovozní depozita, která fungují spíše proti malým a středním podnikatelům, než proti čemu jinému. A prostě volně obchodovat. My se musíme snažit lépe a více vyrábět a provádět proexportní politiku, s tím souhlasím, takovou, aby jsme hodně vyváželi. Ale bránit se tím, že budeme budovat jakési bariéry, v posledku snad tady znovu ostaté dráty, to prostě nelze, proti tomu my zásadně jsme. Ne, já si myslím, že to v žádném případě nehrozí, že se tady nejedná o žádné bariéry, které by snad hrozily vytvářením ostatných států z drátů. Chtěl bych uvést jenom jeden takový zcela konkrétní příklad. Právě ten přílišný liberalismus ve vztahu třeba i k zahraničním firmám mimo jiné způsobil to, že vlastně zahraniční subjekty zde, ať už zprivatizovali nebo odkoupili, většinu obchodních řetězců, ať už jsou to velkoobchody, velkosklady a tak dále, čili prakticky aniž bychom my nebo stát to mohli jakýmkoliv způsobem ovlivnit, de facto dneska, co se bude nakupovat, za co se bude nakupovat, zejména v té nejcitlivější sféře, jako jsou potraviny, o tom nebudou rozhodovat nikdo z nás, nebude na to mít nikdo vliv a bohužel o tom budou rozhodovat zahraniční subjekty, zahraniční firmy, které na druhou stranu budou samozřejmě mít nepřímo vliv i na produkci právě třeba českého zemědělství a tak dále. Já si ale myslím, že no, toto je spíš... Ne, ale co chcete říct na tu, ještě by bylo zajímavé na to, že by ty ostatní země, v případě, že my
se nějakým způsobem budeme budovat nějaké bariéry, že udělají to též. To znamená, že o to hůře se naše výrobky budou prosazovat na zahraniční trhy. Já si myslím, že to je otázka vyváženosti, protože určité bariéry existují mezi mnoha zeměmi, které samozřejmě jsou předmětem různých dohod, nedohod, spekulací, dohadování. Nemyslím si, že by to bylo až tak, pokud by to byly skutečně bariéry, které jsou, řekl bych, z hlediska toho ostatního světa chápány. Já si myslím, že třeba můžeme plně souhlasit v tom, že dovozní depozita nebyla k ničemu a spíše tedy trošku i zkomplikoval náš vztah Bruselu, ale pokud by některá jiná opatření byla dostatečně... By byla ještě horší, nebyla, prostě, protože například v Maďarsku nebo některé jiné země dovozní přirážku po určité období používali a nevyvolalo tak negativní reakci. Ale já bych chtěl říct jednu věc, protože toto jsou skutečně taková kdyby a takové... Protože o tom, který směr nebo který charakter politiky je pro občany přijatelný v naší republice, může být, řekněme, trošku komplikovaný, protože český občan a český volič opravdu ještě nepoznal, co to vlastně je liberalismus nebo není, ale můžeme se podívat do vyspělé Evropy, kde mnoha desetiletí, staletí tyto proudy spolu zápasí a pokud mě paměť neklame, tak v Evropském parlamentu jsou asi 2/3 poslanců za socialistické a sociálně demokratické strany a teď ale přesně nevím, kolik tam je liberálů, 2 nebo 3. Tady jsme řekli, že musíme oddělit ekonomický liberalismus a liberalismus jiný. ODA například je strana, která v ekonomické oblasti jaksi hájí ty teorie neoliberalismu, ale v ostatních oblastech je strana spíše konzervativní. To je něco jiného konzervativců, tam je také méně než socialistů. A čím dál méně? Ano, čím dál méně, ale to je problém jaksi těchto zemí a nikoli problém náš. Protože jestliže v těchto zemích vítězí strany socialistické a sociálně demokratické, které jaksi zastávají model většího přerozdělování, tak je tomu také proto, že si to ty země mohou dovolit. Oni jsou, a to jsme řekli, úplně někde jinde prostě, než jsme my. A většina těchto zemí nedosáhla toho bohatství s těmi socialistickými vládami, které má v případě dnes. To není pravda. Tam to obvykle bylo tak, že právě tvrdé konzervativní vlády, které se pokoušely o model ekonomického liberalismu, tak jaksi rozeběhli tu výrobu, nastřádali ty peníze, no a pak přichází socialisté a oni je utratí. Tak to běžně konzervativci se vlastně obětovali ve prospěch tady demokratů, ale já jsem si konzervativci prostě vždycky napomohli tomu ekonomickému růstu, kde později jaksi pro restrikce a pro tvrdá opatření byli zvoleni socialisté, kteří to uvolnili a ty peníze zase rozházeli. A my nemáme co rozházovat, takže se to ještě nemůžeme dovolit. Problém je v tom, že tady u nás konzervativci to bohatství nepřipravili za těch 7 let, co vládli. Ještě ne, já doufám, že se to povede. Padla tady námitka, že vlastně o cenách potravin, o tom, jaké, co budeme kupovat, to už rozhodují zahraniční firmy. Ale to je přece nesmysl. O tom přece rozhoduje především trh a to, nakolik lidé mají prostě na ty potraviny. Protože ta firma, ať je naše nebo zahraniční, si nemůže dovolit prostě nasadit jiné ceny, za které by to lidé nekupovali, to za prvé. A za druhé, kdyby ty ceny už příliš nasadila, protože drží jaksi ten obchodní řetězce, tak okamžitě vzniknou obchodní řetězce našich malých firm, malí prodejci, kteří s těmi cenami půjdou výrazně dolů a budou dostávat větší zisk prostě a budou moci těmto firmám konkurovat. Tak to funguje. Je-li ten trh skutečně liberální? Není-li? Jsou-li jakási přerozdělování? Jestliže stát jaksi podporuje jedné firmy a nepodporuje druhé, no tak pak tohle to nefunguje a dochází k deformacím cen, jinak nikoli. A nezáleží na tom, jestli ten vlastník je Belgičan, Čech nebo Holanďan. Chcete na to krátce reagovat? No, já bych chtěl říct, že toto by mohlo fungovat za předpokladu, že tady ty zahraniční řetězce nebudou mít takovou sílu, že budou vytvářet téměř monopol, protože pokud by takovýto monopol neměli, pak by to samozřejmě mohlo do určité míry platit. Problém je v tom, že právě takovým tím otevřením došlo k tomu, že mnoho těchto firm postupně začíná vytvářet, řekl bych, impéria, která jsou velice podobná. Je tady monopol? Ne, monopol tady zatím není, k tomu máme nakonec antimonopolní úřad a pravda je zatím taková, že zboží v těch supermarketech je obvykle zatím levnější než jinde a není dražší. Takže dobře. To není ke škodě spotřebitele. Pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Všichni koaliční zástupci v rozpočtovém výboru sněmovny podpořili snížení daně z příjmů právnických osob z 39 na 33%, přestože vláda původně navrhovala snížení pouze na 35%.
Později však Lidová strana dala najevo, že bude tato opatření ochotna podpořit jen s tou podmínkou, dostane-li od ministerstva financí podrobné podkladové informace o tom, jaký bude mít snížení daní vliv na příjmy rozpočtu a zda jde opravdu o významné prorůstové opatření. Takže vy už jste se částečně vyjádřil, vy jste řekl, že to snížení daně z příjmu právnických osob je jen prázdné gesto, čili dejme slovo vládní koalici. No, tento návrh je návrh, který jsem já za ODA podával už v loňském roce. Já si myslím, že to je návrh správný, který jde správným směrem. Domnívám se dokonce, že sám o sobě nebude postačovat, že v příštím roce bude třeba ještě provést jeden takový krok zase o nejméně 6% bodů. Já jsem rád, že se k tomu návrhu teď přiklonili poslanci koalice na koaliční desítce, bylo dohodnuto, že tento návrh bude podporován. A k tomu, jaké má dopady pro státní rozpočet a jaké má dopady na růst. To je samozřejmě velmi obtížné tyto věci kalkulovat. Musíme si uvědomit, že v této chvíli, když jsou sice jaksi prováděna restriktivní opatření, aby byla obnovena stabilita, jsou škrtány některé výdaje, tak na druhé straně my rozhodujeme o daních. Za rok 98, z nich valná část bude placena v roce 99. A my se musíme snažit, nebo vláda by se měla snažit a parlament také, aby v této době už byl skutečně startovan slušný ekonomický růst, který by byl vyšší, než byl ten dosavadní. A k tomu rozhodně, jak si má vést snižování těch přímých daní a v této první fázi u právnických osob, tedy vlastně u těch podniků, aby těm podnikům zůstávalo jaksi více peněz, aby prostě mohli ty peníze vkládat dále do výroby. Ono jde o tu věc. Zatím jsme na tom tak, že naše sazba 39% je vlastně vyšší než ve většině okolních zemí, než ve většině těch zemí západní Evropy. To znamená, že jestliže máme podnik, který spolupracuje se zahraničím, tak se prostě děje to, že ten zisk toho podniku je jakoby převáděn do té zahraniční části a zdaňován tam, protože je to výhodnější. My potřebujeme, aby bylo zdaňován tady, nebo alespoň na tom místě, kde opravdu vznikne. To je jedna věc. Druhá věc, potřebujeme přilákat zahraniční kapitál, a to kapitál nikoli spekulativní, ale investiční. A to je možné snížením daní. Dobře, co říci na to, že většina podniků nevytváří zisk u nás, takže prostě to, nebo to, co vytváří, spotřebuje jinak a ten zisk nevytváří, čili vlastně jakoby nemá z čeho platit. Většina podniků zisk často nevytváří jakoby. To je ten problém. Oni se snaží často unikat tomu zdanění, zejména malé a střední podniky, kterým takové opatření také pomůže více než těm velkým, protože ty velké jaksi mohou do těch nákladů to skrýt snadněji než ti malí. A takže to, že jakoby nevytváří zisk, je také výsledkem toho, že máme tak příliš vysokou sazbu. Jestli ta sazba je prostě skoro 40%, tak musíme si uvědomit, že ty dopady takzvané do státního rozpočtu jsou často daleko více způsobeny tím, že máme příliš vysokou sazbu. My jsme třeba předpokládali, že v letošním roce se na této dani vybere skoro 80 miliard původně. Posléze po úpravách při státním rozpočtu se předpokládalo 71 miliard. A teď už víme, že horko těžko při té sazbě 39% vybereme něco přes 50 miliard. Čili chcete říct, že neplatí automaticky to, že čím vyšší je sazba zdaně, tím větší příjem do státního rozpočtu? Samozřejmě, vůbec to neplatí. Jestliže zdanění zvýšíte na 100%, tak vůbec neplatí to, že to potom platí to, že nikdo ty daně platit nebude a příjem nebude žádný. Čili tak to prostě nejde. Čili někde je ten bod, za kterým už jak si ta vyšší sazba znamená nižší příjmy. A my jsme zřejmě u této daně zatím to budeme. Co vy na to? No, s touto tezí samozřejmě není možné než souhlasit, protože tak to skutečně je. Problém ale je, že samozřejmě tento problém, jako mnoho jiných, mají poněkud jiný pohled, pokud se díváme na něj z hlediska makroekonomického, poněkud jiný pohled, pokud se na něj díváme z hlediska mikroekonomického. Protože předpokládat, že jenom procentním snížením sazby z příjmu právnických osob nastartujeme ekonomický růst, nebo dokonce pomůžeme, jak to třeba řekl i předseda Fondu národního majetku, pan Češka, nebo nakonec to zaznívá i vlastně z úst některých vládních poslanců, je podle mého skutečně pouze určitým gestem, které té ekonomice nepůjde nic nevyřeší. Já bych se pokusil zase to argumentovat na té úrovni mikroekonomické, to znamená na úrovni konkrétního podniku. Svaz průmyslu sdružuje zhruba 5000 podniků, zisk tvořilo asi 1400, čili řekněme zhruba 1/3. Co se týče analýzy Ministerstva průmyslu a obchodu, kterou provádělo teďka někdy v nedávných dnech a týdnech,
Z 2000 sledovaných podniků na konci loňského roku tvořilo zisk zhruba 800. A to není tak podstatné. Já mohu souhlasit s tím, že možná třeba by to bylo, i kdyby třeba byla nižší sazba, že by to procento bylo jiné. Jenže průměrná sazba zisku těchto podniků je 1,2%, čili ve vztahu k kmenovému jmění. Čili jinými slovy, podnik, který má kmenové jmění 100 milionů korun, to není žádný velký podnik, vytváří zisk ve výši zhruba 1,2 milionu korun. Z toho, dejme tomu, odvádí těch zhruba 390 nebo 400 tisíc podle staré sazby. Podle nové sazby by odváděla zhruba nějakých 320 nebo 300, 330 tisíc. Čili rozdíl mezi těmito čísly znamená, že podnik, takovýto podnik, dobře, čili získal na této sazbě. Váš návrh je jaký? Vy byste tu sazbu ještě... Čili jinými slovy, ne, jinými slovy jde o to, že toto opatření ve své podstatě rozmělní na spoustu malých částek poměrně vysokou částku, která reálně ekonomice nepomůže. Protože malým podnikům těchto, řekněme, jak se říká, pár šprlíků, rozhodně nepomůže. Na druhé straně v tom úhrnu, to znamená částku, která se bude blížit zhruba 10 miliardám. Těchto 10 miliard bude ministerstvo financí kompenzovat zvýšením spotřební daně, takže z hlediska státního rozpočtu prakticky dojde k tomu, že nula od nuly pojde. Ale navíc na daň z příjmu právnických osob jsou velmi úzce navázány rozpočty obcí, kde prakticky zhruba z polovina z této částky dopadá na vrub obcí, které ale nemají možnost získat dodatečné příjmy, čili přímým důsledkem je, že několik málo podniků si něco málo pomůže, ale většina obcí přijde o poměrně vysoké zdroje příjmu a z hlediska ekonomiky to nic nepomůže. Protože naše podniky jsou totiž v situaci, kdy nepotřebují jenom, řekněme, nižší sazbu, protože tam je skutečně potřeba souhlasit s tím, že určitá nerovnováha ze zahraničí motivuje podniky k tomu odvádět daň v zahraničí. Ale je tady jenom váš návrh, je tady otázka toho, že vlastně veškerá privatizace byla dělána na dluh. To znamená, že podniky jsou zadlužené na poměrně krátkodobé úvěry s vysokými úroky. Kromě toho dlouho se podnikům odpíralo a vlastně do dneška to není vyřešena otázka odpisování základního jmění, kde oni odpisují vlastně z pořizovacích cen, které zdaleka neodpovídají současné situaci. Čili vlastně tam jsou, řekl bych, daleko složitější problémy, které je možné řešit postupným způsobem. Dobře, Můj návrh. Ano, už jsem toho. Můj návrh je v tom, že pokud bychom se rozhodli použít 10 miliard na oživení ekonomiky, pak je možné je udělat nikoli v tím, že rozdrobím na desítky, stovky mojich podniků, ale vytvořím tento fond, který by mohl tímto způsobem vlastně vzniknout přímo ze státního rozpočtu a rozdělím ho tak, aby pomohl několika vybraným firmám, 40, 50, možná stovce, které budou splňovat určitá kritéria. Například taková kritéria, jakože zejmé tomu 60-80% subdodatelů budou čeští, budou to firmy, které mají možnost exportovat, budou to firmy, které mají vysoký podíl lidské práce, to znamená vysoké zhodnocení surovin a tak dál a tak dál. Kdo to bude vybírat? Já si myslím, že můžeme se zeptat, kdo vybral Škodovku Mladá Boleslav k tomu, že ona byla privatizována tak, jak byla privatizována, to znamená pouze aktiva a vlastně Volkswagen, v tomto případě zahraniční partner, dostal daňové prázdniny. Jak byly vybírány firmy, které privatizovaly jednotlivé podniky? Já si myslím, že toto je určitá obdoba veřejné soutěže určitých grantů, které by vlastně vláda mohla vypsat. Ministerství úředníci. Na základě odborných komisí by se mohlo zjistit s tím, že těchto 40 až 100 podniků, které by takto zásadním způsobem byly, řekl bych, jim umožněno vyrovnat se s minulými závazky a získat určité zdroje pro svůj rozvoj, pro svoje obnovení, by v podstatě za sebou natáhli právě ty další firmy. Toto opatření podle mě daleko účinnější než ty strojové vody. Tohle je ukázka takové sofistikované demagogie. Prostě. Za prvé, nikdo nikdy, a já už vůbec ne neřekl, že tohle je jediné opatření, které má vést k hospodářskému růstu, nebo že k němu samotné osobě povede. To je jenom jedno z opatření prostě a musí následovat řada dalších. Já jsem je tady jmenoval na začátku, nastolení tvrdého klimického prostředí, náprava cen, další privatizace, vytvoření skutečného a vymahatelnost právního rámce a tak dále. Teprve spolu dohromady můžeme s tím vytvořit nějaký ekonomický růst. To za prvé. Za druhé, vy jste řekl 10 miliard navíc. Ono to není, ono je to asi 7, ale to celkem není podstatné. Já jsem tady prokázal, že při té sazbě, kterou máme, tak už v tomhle roce vybereme asi o 20 miliard míň, než jsme předpokládali. Takže kde máte těch 10 miliard? Vy je vůbec nemáte. To za druhé. A za třetí byste je rozděloval jaksi těmi státními úředníky, kteří jsou moudřejší. A to je zase špatně, protože zřejmě byste potom opět podporoval podniky, které prostě
nejsou třeba v zisku, které jsou totiž méně schopné. A tento návrh podporuje samozřejmě ty podniky, které zisk vytvářejí, a čím větší ho vytvářejí, tak tím více jim to pomáhá. A to znamená, že tento návrh podporuje ty schopné a stimuluje ty méně schopné k tomu, aby se stali schopnějšími, aby na tom vydělali. A o to jde, to je ten rozdíl mezi těmi takzvanými ideologiemi. Já se obávám, že toto je právě ten velmi nešťastný plošný přístup, který vlastně nepomůže nikomu a vlastně nepomůže ani celku. A chci jenom znovu zdůraznit, že to, co jsem navrhoval, to řešení, já jsem mu řekl velmi stručně, samozřejmě je to otázka na daleko dlouhodobější přednášku, ale času není mnoho. Je v podstatě velmi podobný přístupu, které zvolilo třeba po druhé světové válce Japonsko nebo Německo, také po druhé světové válce. A je to podobné velmi přístupu, které zvolil například Tajvan, kde jsme měli oba možnost pozorovat, jakým způsobem tam dochází k rozvoji průmyslu díky podporám několika vybraných firem. Když půjdeme do zahraničí, tak například sazbu na 33% z 38, nikoli z 39, teď snížil Nový Zéland, právě proto, aby podpořil hospodářský růst. V těch zemích, kde je nízká sazba daně korporací, tedy daně z příjmu právnických osob, tak se evidentně ukazuje, že je vyšší hospodářský růst. Taková sazba je například v Irsku, kde sazba je do prvních 50 tisíc, což jim liber, je 30%, ale u výrobních podniků a u většiny služeb je ta sazba pouze 10%. A Irsko nám dneska dosahuje 7% spekulování 8% růstu. A to v Evropě. A to je právě to, co my potřebujeme. Ano, tímhle směrem potřebujeme. Ano, ale kolik je tam ziskových podniků a jaká je tam míra zisku? To si myslím, že právě je ten problém. Protože to jsou ty nízké daně. Ne, kolego. Pánu, já vím, že to teď nevyřešíme. Nedá se nic dělat, čas nám utíká, pojďme dál. Ministr průmyslu a obchodu Karel Kühnl se vyslovil pro rychlou privatizaci energetiky. Prioritou je však podle jeho názoru urychlené narovnání cen energie, které musí odpovídat nákladům, včetně výdajů na ekologii. Už po jednání ekonomických ministrů začátkem týdne Kühnl oznámil, že porada ministrů podpořila deregulaci cen energie do roku 2000, čímž by se ceny elektřiny a plynu pro domácnosti zdvojnásobily. Proti tomuto tvrzení se ohradil předseda vlády Václav Klaus, který tvrdí, že nejdříve je nutné udělat něco s trhem a pak teprve uvolnit ceny. Takže pánové, kdo má pravdu, nejdřív privatizovat a pak deregulovat cenu, nebo nejdříve deregulovat cenu a pak privatizovat, nebo vůbec nederegulovat a neprivatizovat? Jestli mohu říct, takhle otázka nestojí. Takhle to se zdá, jako by pan Kühnl říkal nejprve zdražit a pak privatizovat a pan premiér říkal opak. Tak to no není. Tak to skutečně vypadá. ODA a pan ministr Kühnl říká zároveň privatizovat, zároveň jak si uvolnit rozbité monopoly a zároveň přitom vyrovnávat se, napravovat ceny. To je správný postup. Jak si nikoli čekat na to, až rozbije monopoly a potom to provádět. To by se nám točí ani nepodařilo, protože vy popravdě řečeno za těchto podmínek prostě ty distribuční sítě, které vedou ty energie k občanům, a za cenu, která se nevyplácí, která nekryje ani náklady, tak to prostě nemůžete ani nikomu prodat. A právě proto to potom musí držet monopol. Čili je třeba jít oběma směry, je třeba ty ceny napravovat, byť je to obtížné prostě pro některé rodiny, a tam je třeba prostě pracovat dobře se sociálními dávkami v těchto věcech. Ale tyto ceny je potřeba napravit. A zároveň s tím je třeba si uvědomit, že v současné době ta cena energií je dražší pro podniky, pro podnikatele než pro domácnosti, ačkoliv z hlediska dopravy té energie jsou ty náklady menší. Čili je třeba se podívat do toho roku 2000 také na to, za ty sazby u energií pro ty výrobní podniky například nejsou příliš vysoké, čili za to trochu nezvednou pro domácnosti, tak aby to krylo náklady, ale zároveň snížit u těch podniků. A to by potom mohlo být dopad do zladění výroby výrobků. Váš koncept? No, já v tomto směru bych spíše souhlasil s panem premiérem Klausem, protože už i učebnice ekonomie, tuším v druhém ročníku Vysoké školy ekonomické, hovoří o rozdílu tvorby cen v monopolním prostředí a v tržním prostředí. Čili domnívat se, že při monopolu budeme nějakým způsobem hýbat s cenami, je skutečně, řekl bych, poněkud zjednodušené, protože podle mého opravdu nejprve potřeba nastavit tržní prostředí a teprve potom deregulovat ceny. To za prvé, řekl bych, z hlediska určitého rámce, a za druhé jsou zde další aspekty. Je tady otázka
už jsme tady o tom hovořili, snižování reálných příjmů domácností. Podle mého by v této době bylo skutečně velmi nešťastné velice rychle deregulovat ceny, notabene s určitým zpožděním demonopolizace, a přitom tedy vlastně spoléhat na to, že to dorovnání budeme zase dělat jakýmisi sociálními dávkami, to znamená jakýmsi zase dalším přerozdělováním, protože to je podle mého trošku popírání toho principu, který tady byl předtím, protože já si myslím, že lépe se vyhnout těmto sociálním dávkám, protože tady totiž docházíme k tomu, že to zvyšování nájemného cen a energii a tak dál v podstatě dává vzniknout situaci, kdy poměrně velká část rodin v této republice bude mít nárok na sociální dávky, a to se potom dostáváme do toho, že většina rodin bude dostávat sociální příspěvky, a řekl bych, ten smysl se trošku ztrácí. No, to bude ve vašem modelu, já jsem mluvil o modelu jiném, a samozřejmě jaksi náklady na ty energie v domácnosti je možno zahrnout do těch 30%, které jsou prostě na bydlení, a tam to doplácet, říkám přímo rodiny, ale hlavní argument prostě je ten, vy mluvíte o nastavení tržního prostředí a pak budu deregulovat ceny. Já jsem tady přece to řekl jasně. Prostě vy, když nemáte to tržní prostředí, jeho součástí je taky alespoň cena, která kryje náklady, tak prostě to nemůžete ten monopol rozbít, protože to nikdo nekoupí. Protože nikdo nekoupí něco, co je prodělečné a kde nemá naději, že by tím adresoval. Já bych se ptal na jednu věc, která je zajímavá. Já se obávám, že to je taky trošku nepřesné tvrzení, protože pokud se nemýlím, jedny z největších zisků vykazují právě energetické. To jsem se na to chtěl zeptat, protože jak to je možné, že oni hospodaří cenou, která je regulovaná, čili tam by to mělo být co nejnižší, a přesto tyto podniky vykazují největší zisky. ČES vykazuje, jak víme, obrovské zisky. Nejvyšší průměrné zisky. To je právě ten problém, protože ta doprava té energie k domácnostem je jenom jednou částí toho. A tou částí zjevně prodelečnou. Ale jsou tam části jiné, jako je například cena energie pro podniky, prostě, a jsou tam jiné výdělečné činnosti. Čili jestliže my to oddělíme, tuto činnost umožníme prostě provádět někomu jinému, tak bude možné tlačit na to, aby ČES, nebo aby byla snížena ta cena energie pro podniky, a to by se potom mělo objevit v ceně všech výrobků, protože v každém výrobku je nějakým způsobem energie obsažena. To by umožnilo, to by se pravděpodobně nedotklo okamžitě cen. Ale zlepšilo by to jaksi situaci výrobních podniků, obchodníků, všech podnikatelů. A přispívalo by to zase k hospodářskému růstu. To má smysl. No, podle mého to opravdu trošku vyvrací to, že by nebyl zájem o ty energetické závody, protože skutečně vykazují enormní zisky. Takže já bych se nebál toho, že závody, ano, ale o tu část, ale tu distribuční síť těm občanům. Jde i o tu distribuční síť. No a já si myslím, že skutečně, a znovu bych opakoval ty argumenty, není možné takhle rychle a v tak velkém rozsahu přesunovat vlastně ty dopady na občana, protože to bychom skutečně se dostali do situace. Buď budeme mít chudé občany, a to si myslím, nikdo z nás nepřeje, anebo budeme muset stát obrovské prostředky přerozdělovat na sociálních podporách. Jednu větu odpověď, prosím. Pane kolego, jaký přesun na občana? Prostě ten občan odebírá něco, co prostě musí zaplatit, a to je normální. Normální není, když mu to na to připlácí stát, takže to vybere od jiných občanů a těmi penězi to dotuje. To je nenormální. Já si myslím, že takto podle vás normálně se chová většina států, vyspělých států v Evropě, a rozhodně to za nenormální nepovažuji, protože to je přirozené. Ten člověk si bohužel nemůže vybrat, které dráty si připojí. Proč, pane kolego, se doplácí vám na to, abyste měl doma levnou energii při platu, který máte, nebo mě? To je přece špatně. Pánové, nedá se nic dělat, pojďme dál. Podle předsedy sociálních demokratů Miloše Zemana může být Česká republika vyvedena z ekonomické krize pouze tím, že bude vyměněna současná vláda. Jestliže jí podle průzkumů veřejného mínění nedůvěřuje 74% občanů, pak by každá slušná vláda měla podat demisi a požádat o konání mimořádných voleb, řekl Zeman. Sociální demokraté už přípravu na předčasné volby zahájili a objednali si na jaro příštího roku 2000 billboardů. Vidíme, že sociální demokracie se připravuje na volby, čili, pánové, budou volby na jaře roku 98 nebo ne? Já myslím, že nebudou. Z hlediska naší ústavy je to institut zcela mimořádný, mimořádné volby, a znamená to, že předtím několik měsíců se shoduje velká většina politických sil na tom, že ty volby mají být, a shodují se tím způsobem, že parlament je například paralyzován, prostě vůbec nejedná po řadu měsíců, nebo padnou za sebou tři vlády, z nichž tu poslední by dneska u nás vlastně navrhovala opozice.
Či všechny ty situace jsou vysoce nepravděpodobné. Jestliže politici hovoří tím způsobem, jako pan Zeman, hovoří velmi neodpovědně, protože není pravda, že i kdyby, že pád vlády znamená mimořádné volby. Prostě není to tak. Navíc průzkumy veřejného mínění vůbec neukazují, že by ty předčasné volby cokoliv vyřešily. Protože ten poměr sil mezi současnou koalicí a opozicí je přibližně stejný a pokud se o maličko vychýlí, znamená to jenom, že prostě by zase byla nějaká víceméně velmi málo stabilní vláda. Dobře, ale chcete říct, že technicky nestačíme projít všemi těmi stády, které ústava předpisuje? Technicky jedině nestačíme projít právě proto, že nebude k tomu prostě dostatečná vůle politiků a ta vůle nebude také mimo jiné proto, že odpovědné politické síly nebudou chtít, aby tady po několik měsíců bylo naprosto nestabilní prostředí, které je nutné k tomu, aby se řešilo předčasnými volbami. Čili jestliže někdo požaduje, že má tato vláda být nahrazena vládou jinou a podobně, tak má provádět politická jednání s těmi politickými silami, které dneska v parlamentu jsou. Dobře, tak na to sociální demokracie, která se objednává billboardy. Především, já si myslím, že mohu souhlasit s tím, že je nepravděpodobné, že by mohly být volby na jaře příštího roku, ale na druhé straně to v žádném případě není Na druhé straně to není vyloučené. Já si myslím, že prozíravý manažer je vždycky dobrý manažer a to též platí v politických stranách. Politické prostředí u nás není stabilní. Vláda dneska závisí na tom, jak se vyspí pan poslanec Wagner a nakonec to byla i ODS, která řekla, že pokud by této vládě byla vyslovena důvěra, že do nové vlády nepůjde, čili je tady vysoká pravděpodobnost, že ty tři nové vlády by se nepodařilo sestavit a tam nejsou příliš velké lhuty, které by ze zákona určovaly, kdy, v jakých termínech, jaký harmonogram ty vlády musí být sestavit. Navíc je tady jedna možnost, kdy sama poslanecká sněmovna ústavní většinou, znamená 120 hlasy, se může dohodnout na tom, že ukončí vlastně předčasné volební období, mohou být vypsány předčasné volby. Já plně souhlasím s tím, že příliš dlouhé období nestability by tomuto státu neprospělo. Nicméně nemůžeme nikdo z nás teďka vyloučit, co se bude dít kolem státního rozpočtu na rok 1998. Jehož první čtení bude ve sněmovně někdy v říjnu tohoto roku. Skutečně může nastat spousta variant a strana, která nepočítá se všemi eventualitami, by byla špatná strana. A z tohohle hlediska já to beru jako gesto odpovědnosti, gesto prozíravosti, které jednoznačně počítá s tím, že v příštím roce zcela určitě budou komunální volby, možná budou... No, ty budou na podzim, to znamená, ty vaše billboardy s tím nesouvisí. To vůbec nevadí, možná budou regionální volby. O regionálních volbách a jejich termínu ještě rozhodnuto nebylo a myslím si, že v tomto i ODA není z těch, která by tyto volby oddalovala a je docela možné, že budou i parlamentní volby a je docela reálné, že ty parlamentní volby mohou být buď na jaře nebo na podzim. Čili strana, která tyto varianty nezvažuje, se nechová racionálně. Přece, aby bylo dosaženo těch 120 hlasů, tak to musí chtít buď společně ČSSD a ODS. A můžete to vyloučit, že to tak nebude? Ale ty mohou spolu vytvořit vládu už teď. Protože těch 120 hlasů mají, no vy byste to museli potom chtít, aby to bylo pro obě ty strany výhodné. Čili by to znamenalo, že byste vlastně chtěli ty volby vyhrát spolu. A nebo by to musela být jedna z těchto stran a všechny strany ostatní, kterým by to zase vyhovovalo. Dobře, je to vyloučené, že to může nastat? Jsou to situace vysoce nepravděpodobné. Ano, já vysoce s tím souhlasím, ale ne nemožné. A institut mimořádný voleb je institut mimořádný, tak jsme ho úmyslně do ústavy dávali, protože jsme nechtěli, aby situace tady byla taková, že každým rokem budou mimořádné volby, když se to jednomu či jinému politickému vůdci jaksi zdá výhodné. To není správně. No, s tím já plně souhlasím. Já si myslím, že je tady skutečně mnoho institutů, které dávají tomu řád, ale i tento řád, znovu to říkám, nevylučuje i tuto možnost. A strana, která by se na to nepřipravila, se chová nezodpovědně. Dobře, čili to projev vaší zodpovědnosti. Pojďme, pánové, na poslední téma. Podle Václava Klause je Občanské demokratické straně cizí myšlenka, aby se exministrům zkracovaly požitky po odstoupení z funkce. V každém případě bychom se velmi bránili tomu, aby ministr měl téměř zablokovanou jakoukoliv činnost, když je ministrem a poté ještě, když už tím ministrem není, řekl Václav Klaus během jednání výkonné rady ODS na dotaz, zda by takové případy, jakým je zvolení bývalého ministra Kočárníka do představenstva České pojišťovny, neměla řešit novela zákona o střetu zájmů. Takže pánové, vadí vám vstup pana ex-ministra Kočárníka do České pojišťovny? Já to řeknu, mně vadí, ale vadí mi nikoli, protože jako bývalý ministr
přichází do nějaké správní rady nebo dozorčí rady, to je naprosto běžné všude na světě, je to správně. Tam nelze těm ministrům bránit potom, aby se živili soukromým podnikáním, když skončí svou politickou kariéru. To by je prostě stát musel zase po nějaké období živit a to bychom asi nechtěli, takže to je správně. Chyba je v tom, že pan bývalý ministr Kočárník je ještě pořád politikem, on je totiž poslanec. Tam sice zákon tomu nebrání, aby poslanec byl v nějaké správní radě, ale je-li tam tedy to spojení, že jednak v minulosti byl ministrem financí, který se jaksi velmi podílel na některých aktivitách okolo České pojišťovny, vždycky svého ministerstva, zároveň je ještě výkonným poslancem, který rozhoduje o zákonech a o těchto věcech a pokud jsem slyšel, chtěl by do rozpočtového výboru nebo případně do výboru hospodářského, tak v těchto případech už je to opravdu na pokraji střetu zájmů. Tam to nemůže řešit zákon, to je otázka etiky toho politika. Já si myslím, že to rozhodnutí Fondu národního majetku a pana ministra Kočárníka v této chvíli nebylo správné. V takovém případě on měl odstoupit ze svého poslaneckého mandátu. Já s tím plně souhlasím, musím to potrhnout. Navíc je potřeba si uvědomit některé další skutečnosti. Fond národního majetku v současné době v České pojišťovně spravuje asi 30%, PPF asi 20%. Je velmi známo, že PPF získalo těchto 20% České pojišťovně právě díky, řekněme, rozhodnutí ministerstva financí a mělo za to sanovat kreditní banku. Bohužel k sanaci kreditní banky nedošlo, čili PPF prakticky získalo něco v České pojišťovně od ministerstva financí za něco, co nesplnilo. Navíc tam došlo k tomu, že vlastně se tam utopily 2 miliardy prostředků z celní správy a navíc, kromě jiného, České pojišťovně ze zákona bylo umožněno, aby se zvýšily ty zákonné pojistky, ty havarijní pojistky z provozu motorových vozidel, čili zase to bylo rozhodnutí ministerstva financí, se finanční situace tohoto úřadu zlepšila. Čili myslíte, že to potvrzení toho, že pan exministr Kočárník třeba PPF nebo České pojišťovně pomohl nějakým způsobem jako ministr? Já nemůžu říkat, on zcela určitě ministerstvo financí. Mě to bohužel velmi připomíná situaci, ke které docházelo někdy v těch letech 92-93, kdy občas se na ministerstvu privatizace objevil pracovník, který zprivatizoval určitý podnik a potom do něj odešel. A obávám se, že na této úrovni a na té míře vzájemné kooperace a spolupráce mezi ministerstvem financí a Českou pojišťovnou je tato skutečnost, notabene i ve spojení s tím, že snad pan Kočárník by měl být předsedou představenstva, jak jsem se dočetl, skutečně na zahranici, daleko zahranici etiky střetu zájmu jako takového. Já plně souhlasím s tím, že takovéto věci nemůže upravovat zákon. Chtěl bych tady jenom ocitovat slova bývalého rakouského premiéra pana Vranického, který na tato slova reagoval tak, že v Rakousku takovéto věci zákon neupravuje, ale politik, který by něco takového udělal, už by dávno nebyl politikem. Chcete k tomu něco dodat? Já myslím, že v tomto není třeba nic. V tomto bodě nic. Pánové, děkuji za to, že jste přišli. Děkuji.